Čus lidi, já jsem Jarda a se mnou je tady kdo? Malouš. Jo, doufám, že ho dobře slyšíte. A dneska si zahrajeme Agario a jsem tam přihlášený přes Facebook, takže toho si nevšimejte. A jdeme na to, Malku, kolik máš skóre jenom pro začátek? Já teď začínám, ale jinak v pohodě. Ty jsi umřel? No, já jsem čekal na tebe. Jo, dobrý. Jo a ještě u Tomáš, u Malouše je... CZ. Ano, já vám dám jejich linky dolů do popisku videa. Kolik máš skóre? Teď jsem začal. Já 182. O, dobře ty. Vem Teď se sejdem. Dole vlevým. Jo, Se tam dojedu. Co, jak se natýmovali? Shit. Dobrý. Tohle video bych chtěl, aby mělo tak 10 minut přibližně. Doufám, že tam budeš slyšet, Malouši. Snad jo. Co mi to někdo napsalo? Nice, kámo. Kolik máš? Já 380. O, že mi dáš, mám to. Ne, sakra. Teď měl jsem nějaký přes 100, teď tam nevidím, protože tam něco se mi ukazuje, ale to je no. Já jsem přes 100 a něco šarli. A prosím, to si ne... Nemůžete prosím... Kámo, mě si to teď seká, ale úplně neskutečně. Mě trochu. A jsem na strašně moc kousíčku. No a kde seš? Já nevím. Tak pojď. Tak se snaž do levého. Teď jsem umřel. OK, takže do levého dolního. A budeme jezdit spolu. Ne. Kolik máš skóre? Je 60. Ne, tohle ten typ... No. Já jsem před chvíli umřel. Dobrý, vytočil jsem to. Ne. Co? Viděli jste to lidi? To bylo úplně libový. Ne! Mně se žralo to letadlo. Letadlo? A fakt tam bylo fakt nějaký letadlo. Hej, to... No? Hej, aha, tak já jsem právě vedle něj. Jo, to mě sežral. Hej, Kido? No? Mám dát i to The Super Twins nebo jenom Kido.cz? The Super Twins. A není taky do popisku videa. Jo, asi. Teď mě málem někdo nahrál. Cože? Že mě teďka málem někdo dal najíst. Škoda. Ne! Blbý vajca. Ne. Kde seš? Oni tady taky týpci. Ne. Kde jsi? Já jsem dole v dolním. Jo, kámo, teď si ho podám, toho týpka. Jo. Ne. A když tak se omlouvám lidi, že nemluvím k vám, ale protože jsme do té hry prostě zabraný. A možná budu se snažit někdy natočit live stream tady s panem Maloušem a s Kidočem. Ne. Tý Málku neřvi, mám sluchátka. Ty ale... Ne, já jsem jenom na 3 malý částky. Tak mi dej... Kde jsi? A měl jsem 356 skóre. Kde jsi? Já dole. Tom. Levím. Jo, já už tam jedu, jsem tam skoro. Jenom mi řekni, jak se jmenuješ, Málouš? Jo. Jo, čau. Čau. Počkej, já ti chtěl dát to půlku moje. Bacha, já tě... Bacha, jo no. Kámo, bacha. To je... Já úplně vidím jenom, jak se tam... Ne, to nedám, kámo. Tady nějaký týpek je úplně... Jo, a když tak, Marko, pro příště si stáhni TS-ko, aby jsme mohli volat přes TS-ko, je to lepší. Vůbec se to neseká hlavně a slyšíš to úplně libově.
Kde jsi? Nahoře v levým? Ne, já jsem dole v levém. Nažmi. Sakra, po mně jde ten nějaký týpek. Tak já ti dám najíst. Kolik máš skóre? 62. Ještě zase sešrali? Já nevím, protože já jsem se nedal showmas. Ať si je dám. Bacha, ty vážím solať. Pardon, se přišlo. To bylo trošku zbytečný, ale to ne. Ani ne. Kámo, tady je někdo laglej. Škoda, že nemáš takových 6, možná tak, kdyby si měl hodně skóre, tak ho dáš, no. Ale čau. Já jsem se chtěl lek. Ale úplně. Ne, on jde po mně. Pohodě, za chvilku nepůjde. Ne. Vydrž. Na, O, děkuju. počkej, jde bacha. Jo. Čá. Ne, já jsem nedal. Kde jsi? Bacha, zdrhej. Oh my god. Kámo, jdem jinam. Já si chci abych ti dal, ale... Ne, teď ne. Teď prostě jdem. Kámo, tady nějaký týpek. Je baglej. Nějaký týpek. Mě dal. Dobrý je, jo, dobrý jsme. Bacha. Jo, spoj. Shit. Ne, bacha, ti Zdrhej. Já zdrhám, mě se trochu laguje, já už ne. Čekej. Až někde... Počkej, nedávej mi tady! No tak ale kde? Teď. Teď. Ne. No, ne, už dobrý. Dík, já ti dám taky, až někoho sežeru. Děkuju. No, se padám. Nedávej mu! Ne. Počkej. Kámo. Ne. Bacha, zdrhej. On se rozpojil, ne. Sakra. Ty kokos. A když tak, tohle možná video bude na 2 části, tak omlouvám se za to. Ne, nějaký tady týpek, to kuře nějaký. Oni týmujou. Nice. Kámo, ale mně se to strašně seká. Nevím jak tobě, ale prostě buď to ten server je zatížený, nebo já nevím. Je tady mrtě lidí, protože kamo, víš kolik tady je lidí. Když Kolik? umřeš a klikneš si na takové kolečko. Já to vím. No, a máš tam Evropě. Hej, nepůjdem na čínský, na nějaký. Klidně. Já stejně rozpojím. Úplně, no, víš co, a pak tady někomu dám. Já to jdu na čínský. Mhm. Číno! Ale počkej. Teď, jak to udělám? Koho máš prvního? Počkej, já se ještě jenom připojím. Čína. Koho máš ty prvního? Já nějaký Trinity Aha. Kubrov Prime. Mi prosím, nadiktuj nějakou adresu, protože nechci, aby viděli ty Skype, ale možná vám, Málku, můžu ti dát to do popisku. OK, takže agar.io. Počkej. Aga. A no možná tímhle videem, Hashtag. nebo teď to ukončíme, ne? Ne, ještě ne. Ale mě za chvilku předat. Já vím, že to neumíme. No tak co? Tak, určitě u tohohle videa dejte like, odběr No a taky. lajkujte všechny videa, co mám na kanálu a Málkův kida určitě, já za to se vám omlouvám a do dalšího videa zatím čus!